6 máme mít. Máme 6. Tak jak to šlo? Šupej. Musí. Tak hop, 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 Baťo. Perušky tě honí. Hej. Pomalu, ať tě neunaví. Alenka! Alenka utíká a Dík utíká do cíle! Jo! Skoč, tak tě napřednu! Jo! A ještě Magda! Jo, jo! Hej! Odlehčí tu nohu! A průběh cílem! Ten zádek má. Náhodní chodci, ano. Náhodní chodci. Výborně. Hop, hop, hop. Hej, dal z ho, jo. Dobrý, jaký máš pocity? Výborné, konečně jsem si to užil. Pěkně zběžel dolů, to se nám líbilo, běžel jo. Celou cestu. Kecáš. Spravte to, prosím. Zastavte ho, nebo tady strhne normy. 25? 180 už tady mi blíkat, jo. Ty trpíme šlády. Taky nějaký na rám. Zatím, jo. Ale postral se z toho. Taky? To je to fakt nová vytoupadá. Au, jo. Čago Belo a dupej. Dole je pivo. No, motivace trošku. Hej, pěkně. Máš to za 10 minut nahoru, tak za 5 minut dolů seš. Lessons that you taught me, I learned were never true. Now I find myself in question. They point the finger at me again. Guilty by association. You point the finger at me again. I wanna run away, never say goodbye. I wanna know the truth instead of wondering why. I wanna know the answers, no more lies. I wanna shut the door.
words were never true. Now I find myself in question. They point the finger at me again. Guilty by association. Hop, hop, do cíle! Jdeme! Jdeme! Pojďte! Rychle doběda do cíle! No. Ještě si nás voň! Jsou dobrý. Jo. Tady u toho, u té desky, tam u tohle. Jo. Tak, jo. Dává to. Ty vole, to je drsňák. Máte 10 teď, jo? Teďka 11. 11, pozor. 10. Jo, aha, myslím, jo, zase tady. Máš pravdu, jo, 11, jo, jo, jo. Je to zohně na půl.
Předavačka, 19, další kolo, a Alenka. A už jede, a už utíká, to vypadá, že jde, ale ona utíká. Líbilo se jí to, Alenko? Moc dobré. A? Super. A? Ty pokoj. A Pepřák vybíhá. Loučí se se všema. Jo, jo. Bohem. Jdi do toho, jdi do toho. Jo. Chodí do toho, víte. Kopec, jak prase. A Pepřák valí. No není to Petr? Tyjo, to je Petr! Jo! Hop, hop, hop! Děkuju. Já nemusím věřit. Utíkej. Utíkám. Jo, Vado. Teď jsem se rozhodl, že na celou míšu. Já si to dám ještě jedno. Pojď. Jdeš ještě zpát? Tak já se zvoním teda. Ještě zpát. Yeah,
Děkujem, všem děkujem. Děkujem.